bitva o Gallipoli, obléhání Tobruku, ale i válka ve Vietnamu. Vojenské jednotky Austrálie a Nového Zélandu byly v minulém století zapojeny do mnoha konfliktů. Slávě Boha a věčným vzpomínkám na muže a ženy této země, obzvláště těm, kteří padli, věnují tuto svatyni. Tváří v tvář válce. V neděli ve 20 hodin na CS History.